Jistě si vzpomínáte na to, jak vám Anlex před 4 lety představoval plány na vznik nové tramvajové sítě v Bohnicích. Představy tehdy byly v skutku velkolepé. Koleje měly vést po všech hlavních bohnických ulicích, měla vzniknout nová smyčka sídliště Bohnice a podle plánů Ropidu jsme se také mohli těšit na první tramvajové linky s písmeným označením 27A a 27B. Celý projekt vypadal velmi slibně. Tramvaje by veřejnou dopravu v Bohnicích změnily, troufnu si říct, k nepoznání. A tak je velká škoda, že si místní radnice tramvaje v Bohnicích nepřeje. Praha ale ani přesto nehodila flintu do žita, a tak se i v připravovaném výhledu můžeme těšit na krásnou tramvajovou trať. Ovšem, když porovnám toto a toto, tak nemůžu říct nic jiného než katastrofa. Je to asi jako kdybyste se těšili na cestu pendolínem, ale z Ostravy do Prahy vás dovezl City Elephant. Kde jenom začít ten výčet všeho špatného? Tak třeba trasa. Z Kobyly spojedou tramvaje Čimickou ulicí až do zastávky Čimický háj, kde se trať měla původně rozdělovat. Jedna větev měla vést dále rovně a ta druhá odbočovat na sever, tak jako to dnes dělají autobusy. Jenže to se teď stát nemá. Koleje totiž mají vést jen po jižním okraji sídliště a zahybat až do ulice Ločská, ve které se nachází obchodní centrum Krakov. No a hned za křižovatkou má trať končit. Z ničeho nic, aniž by tramvaje do toho sídliště vůbec pořádně zajeli. Půjde vlastně o první takový tramvajový obchvat. Tuto trať bude efektivně moci využívat asi tak pětina obyvatel sídliště. Zbytek bude i nadále odkázán na autobusy. Tak to by byla první věc. Druhá věc, konečná. Pokud považujete smyčky za přežitek, pak vám udělám radost. Má zde totiž vyrůst úvrať. A tím pádem má bohnická trať šanci stát se vůbec nejdelším tramvajovým pahýlem v Praze. A to se vyplatí. No a v neposlední řadě zde máme návazné typy dopravy. Když totiž vystoupíte na konečné zastávce Bohnice, budete mít exkluzivní možnost přestoupit na lanovku, která vás přes zoologickou zahradu doveze až na Podbabu. Podle plánu mají na nové trati jezdit linky 17 a 19, které nahradí stávající linky 102 a 144. Ze 4 páteřních linek tedy zaniknou ty dvě, které Bohnice obsluhovaly z jižní strany. Také vám jistě došlo, že v Bohnicích je plánovaná první úvraťová konečná pro dvě linky. To při běžném provozu asi není nic strašného, ale tento stav bude velmi nepraktický pro řešení jakýchkoliv mimořádností. I když jsem ve všech předchozích vstupech plánovanou trať do Bohnic kritizoval, myslím si, že v budoucnu by mohla být velmi důležitá. A teď si trochu zapolemizuju. To, jestli tramvajová trať skutečně vznikne, závisí do velké míry na tom, jestli se postaví navazující lanová dráha na Podbabu. Pokud ano, tlak na výstavbu tramvajové trati bude veliký. Jenže tenhle ten projekt je tak špatný, a to snad ve všech ohledech, že až se ten pahýl postaví, tak budou cestující natolik nespokojeni, že městské části nezbyde než ustoupit a dát tramvajím zelenou i ve vlastním sídlišti. Věřím, že tedy vznikne tramvajová trať alespoň do dnešní zastávky sídliště Bohnice, kde bude, dle plánu z roku 2018, regulérní tramvajová smyčka.